Odvážné palce na Rádiu 1, ahoj Franto, ahoj Ivčo. Nazdar. Ahoj. Dnes se ještě musíme zřejmě obejít bez Honzy, ale přesto máme, i když máme málo titulů, o kterých budeme mluvit, tak přesto si myslím, že to bude docela výživné, protože kdykoliv se objeví jakýkoliv nový film Davida Finchera, a je úplně jedno, na jakékoliv platformě nebo v kině, tak je to událost. Ale než se k němu dostaneme, tak se trošku naladíme na vánoční tematiku, a to s animovaným španělským filmem Klaus, který je k dispozici na Netflixu, ale tam, pokud ho budete chtít vidět, tak ho můžete vidět v anglickém dubbingu, který má docela známá jména. Ano, hlavního hrdiny, který není Klaus, ale je to takový mladý pošťák, který je tak strašně jako zhýčkaný, protože z bohaté rodiny, že jeho tatínek pošle úplně na konec světa někam hrozně na sever, na ostrov, aby tam nějak jako oživil místní poštu. Což samozřejmě, když on tam dorazí, tak zjistí, že je velmi, velmi těžký úkol, protože vlastně dopisy tam nikdo neposílá a celá ta obec je vlastně rozdělená na takový dva klany, který se neustále jako hádají a mydlí a nenávidí a vyžívají jenom v tom, jak se jako ubližujou. No a tam potom on objeví takového jako zamlklého lesníka, no, který se právě jmenuje Klaus, a pak začne taková jako pohádka, která samozřejmě vás nepřekvapí v tím, že ten pobyt v tom městečku nakonec toho rozmazlenýho pošťáka změní k lepšímu a udělá z něj dobrýho člověka. Ale myslím, že je velmi originální, jak ten vlastně španělský tvůrce Sergio Pablos, myslím, se jmenuje, tak jak dokázal do toho dostat vlastně, jako by, že je to, jako kdy to byla pohádka o tom, jak ten pošťák někdy jako náhodou vlastně vynalezne Santa Clause a Vánoce jakoby v tom, jak je známe z té americké jako mytologie. Je to fakt jako hrozně takový jako vtipný a kouzelný film, prostě jako šálek horkýho dobrýho kaka, který si prostě dáte to v nějaký adventní večer. Fakt strašně příjemný, myslím, že i pro děti jsou tam někdy takový jako drsnější věci, ale jako vtipný v podstatě. Je to celý o tom, jak vlastně ty děti na základě toho, že chtějí hračky, dokážou se kamarádit s ostatníma a změnit nastavení celý tý vesnice. A ten film je teda rok starý, už má za sebou nominaci na Oscara. Je to v produkci Netflixu, ale zároveň samozřejmě to jsou takový filmy, na který asi koukáte jenom v prosinci, že pokud se to nestihli minulý rok, tak fakt doporučuji se na to podívat teďka. Teď je to ještě aktuální, že tenhle víkend se udělují evropský filmové ceny, udělají se teda online a ten film je nominovaný na nejlepší animák, takže já mu budu držet palce, aby v sobotu vyhrál. A ještě důležitá informace, že na Netflixu je to i s českým dubbingem, pokud budete chtít to dát dětem, které zatím ještě angličtinou úplně nevládnou. Palec nahoru u animovaného filmu Klaus, a my se přesuneme k jinému titulu, který přišel na Netflix poté, co si odbyl svoji premiéru, Ivčo, teď mi poraď. Byl normálně v kinech asi před měsícem. No, ale jenom ve vybraných kinech, samozřejmě, jako v Americe, myslím, že snad v Británii, jako ve vybraných nějakých... V abnormálních kinech, jo. Za prvý nejenom, kde, že už jako je spousta zemí, kde kina otevřená zase nejsou, tak ještě si myslím, že to byl taky ten princip těch Netflixovských velkých filmů, který usilují o Oscary, který dost často třeba Viz Irčan, který ani k nám se do kin nedostal, takže kdo ví, kdyby ty kina u nás bylo to řený, jestli by se k nám vůbec jako dostal Mank, takže prostě si myslím, je to sice jako paradoxní zrovna tenhle film vidět na obrazovce, ale jako zase s tím Fincher musel počítat, pokud to dělá pro Netflix. To už teda bylo zmíněno. David Fincher a jeho nový film Mank, který je tady v produkce Netflixu, a přes toho Franta viděl. Tak, já jsem ho viděl, protože mám moc rád Davida Finchera a dokonce jsem udělal tu věc, že z důvodu, které za chvíli vysvětlím, jsem se den předtím podíval na Občana Kanea. Konečně. A přitom jsem zjistil, že jsem ho zřejmě už někdy na nějakém festivalu viděl, ale buď jsem přitom usnul nebo odešel, protože jsem si rozhodně jako nepamatoval všechno. A nelitoval jsem. Samozřejmě je vidět, že to je starý film, ale
velmi mě potěšilo, nebo potěšilo, příjemně překvapilo, že spousta věcí, které asi tehdy byly úplně revoluční, když je tam ten Orson Welles použil v roce 1941, takže se vlastně používají v mých oblíbených filmech do dneška bez nějakých větších úprav, což asi vypovídá něco o důležitosti toho filmu a opravdu dá se to bez větších problémů přežít, bych řekl, lépe než třeba filmy, které jsou o 10 let novější, třeba z začátku 50. let. Takže to jsem byl rád, no a ne tolik jsem byl rád. To pořád, ne... teda, promiň, Františku, no. Ale to pořád teda podle toho, co jsi teďko řekl, tak to neposouvá ten film na ten nejlepší film kinematografie, kde je často, nebo jak je často hodnocený. Tohle je složitá otázka, o které bych se třeba rád s někým půl hodiny bavil, protože já rozhodně jako uznávám, že nedivím se tomu, že spousta lidí to označuje za nejvýznamnější film kinematografie, protože nevím o žádném jiném filmu, který by tak ovlivnil veškerou následující kinematografii prostě po 80 příštích let. Takže z tohoto ohledu ano. Druhá věc je, když prostě dneska zhýčkanej prostě těma tisícema filmů, který se inspirovali tím Občanem Kaneem, vidíš poprvé toho Občana Kanea. Tak už to samozřejmě není úplně ono, jako když to trivializuju, prostě moje ex přítelkyně, se jí nelíbil se jí Indiana Jones původní, protože předtím viděla Mumii. Jo, ale takže jako s tímto ohledem, jako asi dnes 100% bych tomu nedal, ale rozhodně jako uznávám důležitost toho filmu a velmi rád jsem ho viděl, nejen proto, abych jako poznal, čím se teda inspirovala kinematografie, ale i proto, že mi to přišlo jako zajímavý film. I když některé ty postupy prostě byly už dneska jako trošku, působily trošku trapně, ale jako není divu. Takže takhle. No a o den později teda jsem si dal Manka, z kterého jsem tak nadšený nebyl. Nejdřív bych si teda odbil tu stránku audiovizuální, kdy opět teda David Fincher je perfekcionista, takže vizuálně to vypadá velmi zajímavě, kdy on se jako zjevně snaží natáčet to stejným, podobným vizuálním stylem, jako byl natočen Občan Kane, až na to, že to má mega širokouhlý formát, na rozdíl od Občana Kanea. Promiň, Františku, možná by si mohl jenom to pojítko mezi Občanem Kaneem a Mankem vysvětlit. Jo, to je pravda. Mank vypráví, je spojený s Občanem Kaneem, ale není to film o natáčení Občana Kanea, je to film o Henry Mankiewicz? Herbert? Nějak od Herman. Hermanu Mankiewiczovi, scénáristovi, který napsal Manka, a tento film je z poloviny o tom, jak napsal Občana Kanea, a tento film je z poloviny o tom, jak píše Občana Kanea poloopilý a se zlomenou nohou v posteli někde na ranči s odlehlém, a z poloviny to jsou flashbacky o nějakých 5 let dřív, kdy se mu staly nějaké věci, které ho inspirovaly k tomu, proč toho Občana Kanea napsal tak, jak ho napsal. Takže vizuálně je to hezky černobílé, je to teda točené digitálně, ale Fincher jako ví, jak točit digitálně, aby to vypadalo pokud možno nedigitálně. Jsou tam dokonce jako některé scény nebo záběry, které jako záměrně kopírují něco z Občana Kanea. Jsou tam takové forky, jako že ten film má, já nevím, jak se tomu říká česky, ty vyměňovací tečky v rohu, co byly u analogových filmů. Každých 20 minut tam blikne tečka vpravo nahoře, což jako nemá jako vůbec žádný smysl, musel to tam uměle digitálně přidělat, ale jsou tam spousty takovýchhle drobností, který, kdyby ten film byl dobrý, tak by ty drobnosti byly jako hezký bonus prostě k tomu, že ten film je úplně super. Ale on vlastně jako to úplně hlavní, o čem ten film je, na mě teda moc nefungovalo. Kdy tam ten scenaristou toho Manka je mimochodem teda otec Davida Finchera, který zemřel a tohle jako měl být, mnoho let se snažil, aby tohle bylo sfilmováno. A ten v titulní roli teda uvidíme Garyho Oldmana, který myslím, že by tam připadá jako trochu moc starý na toho hlavního hrdinu, který mu mělo být asi 45 let nebo kolik v době toho filmu.
A mimochodem teda je tam spousta skutečných osobností. Orson Welles paradoxně tam je asi 3 minuty jenom, ale myslím, že nikdo, u nikoho z nich se filmaři nesnaží, aby nějak si byl moc podobný z těch postav. No a ta story je taková, ten film je delší než Občan Kane, má 2:20 a opravdu jsem se jako místama dost nudil, protože ty flashbacky jsou zjevně prostě něco, co si teda vymyslel ten scenárista, aby jako dal nějaký hlubší smysl tomu filmu, a moc to nefunguje. Jakože vidíme ve flashbacku prostě, jak je mocný magnát se svojí mladou milenkou, nebo jak je polopodvodně, jsou nějak jako zmrzačeny volby, kdy Upton Sinclair kandiduje a oni ho pošpiní a ošklivě a tak dále. A na základ z tohohle všeho si jako potom ten Mankiewicz vyvodí, že napsal toho Občana Kanea. Určitě jako něco na tom pravdivého bude, ale spousta těch věcí jako tak velmi hodně šustí papírem a hlavně, já možná vím, jak bych to definoval, mě tam jako poměrně štvalo, jako nelíbilo se mi, že ten film si zjevně myslí, jak je strašně důležitý a sofistikovaný. A mně to fakt nepřišlo, že hodně toho bylo předvídatelný, je tam strašná spousta narážek na tehdejší dobu. Nejen, že musíte teda vidět Občana Kanea, ale musíte opravdu znát tu dobu a ty lidi konkrétní. A přestože já bych se označil za jako dost filmového fanouška, tak prostě na mnoha místech v tom filmu jsem si jako zcela jasně říkal, že tady bylo něco, co jsem měl pochopit a asi se tomu zasmát, ale prostě vůbec jsem netušil, o čem ta narážka měla být a třeba kdo je ten člověk, co je na tom plátně. Jakože tam je někdo u klavíru a teď ho osloví Charlie a on potom udělá nějakou jemnou narážku na Hitlera, tak prostě v tu chvíli mi došlo, že to má být Charlie Chaplin asi. Ale určitě mi u spousta jiných postav prostě tohleto nedošlo. A kdyby mi to došlo, tak asi zase bych z toho měl jako radost větší, ale podrobně se tady nabízí srovnání s Edem Woodem od Tima Burtona, kdy o Edu Woodovi vlastně jsem taky nevěděl skoro nic, nebo věděl jsem o něm míň, než jsem věděl o Orsonu Wellesovi a Mankiewiczovi. A přesto ten film Ed Wood jako funguje zcela srozumitelně i pro člověka, který o tom neví vůbec nic. A pokud o tom víš něco, tak si tam užiješ nějaké bonusové scény více, třeba když se tam Ed Wood potká s Orsonem Wellesem na 3 minuty. Ale a to se tady prostě jako nepovedlo. Ten film je většinou jako vážnej, hrozně se tváří jako důležitě. Většina těch postav neprojde vůbec žádným vývojem, jsou to prostě jasně načítnuté figurky prostě od začátku do konce. Ten titulní hrdina, ten Monk, je takovej prostě jako, že trousí pořád bonmoty, je vidět, jak hrozně si o sobě myslí, jak je sofistikovaný. A zase nic se na tom jako nezmění v průběhu celého filmu. Kdyby ten film byl o hodinu kratší, o hodinu delší, tak mi přijde, že to je prostě to samý. A takže když to jako všecko, a ještě teda ta vizuální podoba, bohužel mi přijde, že po nějaký době, takhle je vidět především, že to není prostě film za 100 milionů. Je vidět prostě, že to je jako něco točeného pro Netflix a že občas by se tam jako hodilo, kdyby prostě to bylo, furt to vypadá teda jako úžasně, furt to vypadá jako mnohem lépe než, já nevím, jakýkoliv český film za posledních 5 let, který byl v kinech, jo, samozřejmě. Ale trošku, jak si ve srovnání s ostatními filmy Davida Finchera, tam je vidět, že to prostě jako to nemohl si dělat jako úplně to, co chtěl, a třeba ta vizuálnost občas byla trošku jako na závadu pro mě, že tam nebylo moc dobře vidět prostě, co teda vlastně se má dít někde v pozadí, když jsem si jako dost teda snažil hrát si s nastavením své velké televize, aby měla ty kontrasty tak, jak měla být. Takže já jsem si tady především stěžoval, ale jako nemohu jinak, než dát tomu palec nahoru, protože prostě je to rozhodně nadprůměrný film, ale na to, jak mám rád Davida Finchera, tak jsem fakt jako očekával víc a ve většině ohledů prostě mě ten film zklamal. No, Ivčo? No já si nemyslím, že by to byl určitě jako jeden z nejlepších filmů Davida Finchera, ale myslím, že ten film je jako hodně zajímavý. On vlastně Fincher od Netflixu dostal stejně jako Orson Welles od RKO tehdy prostě volnou ruku, aby si teda konečně mohl natočit ten scénář otce a tak jako po svým, což si myslím, že tady na rozdíl teda od Občana Kanea, který se teda teď počítá za ty nejlepší filmy,
tak tady to ukazuje, že přesně jako někdy, když režisér dostane úplně volnou ruku a nemusí se o to úplně hádat, tak to prostě ten film má jako dramaturgický potíže a v tom, že tady fakt je toho moc, je tam strašně moc postav a to ještě jako já se ve starém Hollywoodu tak nějak trošku vyznám a vím, kdo byl Irving Thalberg třeba, který tam má jako podle mě dost jako důležitou roli, nebo jako znám prostě Mankiewiczova bratra, ale si myslím, že v tomhle to jako na začátku vás dost jako zahltí a ten film vyžaduje velkou, velkou jako pozornost a určitě, abyste na to nekoukali někdy večer, když jste jako unavený. Je tam taky docela dost jako témat a slov a prostě jako všeho. Myslím, že ten film by fakt potřeboval nějak trošku jako prokrátit, vyčistit, protože takhle se ty hlavní témata vlastně a hlavní osoby z toho postupně vyloupávají až někde jako po hodině času, když se tam dostane, a myslím, že ty flashbacky jsou mnohem důležitější, než to, jak píše scénář občana Kejna, což mimochodem ten film tak trošku jakoby tvrdí, že na jednu stranu ten film jako tvrdí, že vlastně Mank napsal Kejna jako sám, bo to tvrdí sám Mankiewicz, což ale zase je prostě nějaká jako disputace, která už probíhala v 70. letech a vyřešila se spíš jako ve prospěch, že jako Wells mě to hodně změnil a měla to jako velký vliv a že to nebylo jenom o Hearstovi. Takže vlastně tohle, ten film je jako v něčem, v tohle jako vypadá zjednodušeně. Ale na druhou stranu, a to si myslím, že ten film má na několika úrovních, zase on jako prezentuje toho Manka jako nějakého opilce, kterýmu nemůžeme úplně věřit. Zároveň ten film může vypadat jako, že je tak jako nostalgický jako pohled do toho starého prostě Hollywoodu, toho zlatého věku, který nám přijde teďka strašně romantický. Ale ukazuje ho prostě jako film noir a jako místo fakt jako mocných, cynických mužů, který ovládají všechno jako ze zákulisí podle toho, jak chtějí. A kde prostě nějaké jako oběti se neberou v úvahu. A kde se manipuluje vlastně s realitou. A myslím, že to zkreslení nějaké jako reprezentace někoho anebo i něčeho, který se tam právě ukazuje vlastně na několika úrovních, jak a přesně v těch volbách prostě pro kalifornského guvernéra, senátora, který vlastně mi přijde jako takový jako největší tragédie v tom filmu a jako nejdůležitější jako moment, tak v tom, co vlastně udělal občan Kane právě z pověstí jako Hearsta a jeho milenky Marian Davisový, která tam jako vystupuje, taky jako docela významná postava. I to, co vlastně, jak přesně jako ten Monkey, taky jako celkem polozapomenutý scenárista, napsal to prostě Jack Fincher, který mu odmítl scénář na v životopis Howarda Hughese, takže jako všechny tyhle témata se tam jakoby nějak prolínají a myslím, že třeba nejsou až tak úplně zřetelný, ale jsou tam. A ten film jako docela dost vybízí fakt nějakým jako diskuzím a nějakým jako dalším jako zamyšlením, což mě vlastně na tom bavilo. A fakt další jako paradox je, že tam ta kamera třeba mi přijde fakt jako skvělá, mě audiovizuálně i to zase hudba od zase jako jeho Trenta Reznora a Tykuse Rose, jako jeho prostě stálých spolupracovníků. Na mě fungovala jako ta atmosféra velmi dobře zase jako tím, jak se to přesně jako hustilo, jako fakt tím, jak to pak nakonec ten Hollywood vykreslí v podstatě jako fakt takový docela odporný místo. Ale prostě pro mě ten digitál tam byl moc jako poznat a zase to hrálo na jednu stranu v tom, jako špatnou roli v tom, že někdy je to tak strašně jako černobílý pak na té obrazovce a tak jako spíš tmavý, že fakt jako pak jako zrovna poznat, jako kdo z těch milionů vedlejších postav tam teďka s ním je, protože si nepamatuje to úplně přesně, jak ten člověk vypadá. Jako bylo ještě vlastně o to těžší. Co se týče těch značek, tak mě to celkem jako bavili a přijde mi, že mají smysl a že se objevují vždycky před těmi flashbackama, že jako upozorňují na to. Zároveň na to jako... To teda není pravda, vždycky ne. Rozhodně ne vždycky. Nejméně jednou tam je prostě uprostřed scény. Jo, mně to připadalo, že to vždycky tak nějak něco uvozovalo. Ty flashbacky jsou, ale jako vůbec ty scény jsou, ty flashbacky, myslím hlavně, jsou uvozovaný, že se fakt jako řeknou, že tak jako scénaristicky, že tam vidíme kousek toho scénáře, kdy ty řeknou, jako, jaká je to lokace a jaký je to rok a že jde o flashback, což zase je něco, co jako ukazuje na to, že je to nějaké jako vyprávění, že je to prostě nějaké jako zpracování té reality. Takže si myslím, že on se s tím fakt jako dobře pohrál a že to je fakt jako zajímavý film, ale takovej, jako který by potřeboval ještě, kdyby na tom někdo mu teďka ještě fakt jako řekl ten názor a on to ještě se nad tím zamyslel a nějak to upravil. Dramaturg. Takže, by byl, ano, takže, jako...
Takže se bavíme o filmu Mank, který je ve své podstatě určený z hodně velké míry insiderům a lidem, kteří se malinko v tom prostředí orientují, ale podle ne, toho... Malinko co ne, říkáte, ne tak, malinko. Tak podle toho, co říkáte, tak pro širší publikum je to film, který by asi potřeboval vyčistit myšlenkově i z hlediska do vysvětlení postav. A jako není to extra jako divácky přívětivý film. Já myslím si, že fakt jako vyžaduje už přesně nějaký jako zapálenýho filmového fanouška a do Hollywoodu nějakého cinefila, který si fakt jako vlastně vyhraje a nebo který ho bude hrozně bavit rozkrývat všechny tyhle ty jako vrstvy a ty paradoxy v tom filmu obsažený. A myslím, že takových lidí jako bude docela dost a spousta z nich právě už třeba jako jsou to Fincherovo fanoušci, ale není to prostě jako vlastně v té Fincherovo filmografii je to taky docela netypický film. Jinak ten film, když se vrátíme zpátky k tomu, co říkal František o té volné ruce, tak neznamená to, ale že by Netflix také dal opravdu vysoký rozpočet Fincherovi do ruky, protože pokud jsou informace, tak nějak, oni jsou vždycky, o těch rozpočtech jsou takové vágní, ale mluví se o 20 až 30 milionech dolarů, což i při tom množství velkých men, které se v tom filmu objevují, tak je otázka, kolik z toho vlastně potom spolkli honoráře, anebo to bylo jenom proto, že to chtěli udělat pro Davida Finchera, to je samozřejmě další věc. Nicméně Mank, která předpokládám o Tyvči jeden palec nahoru a u Františka, který se nějak úplně nevyjádřil, taky. Já jsem se vyjádřil, že jako nemohu jít tak, než tomu dát palec nahoru, i když jako jsem... Já mám jenom už jako opravdu myšlenkovou inkontinenci, tak se ti omlouvám, Františku. Už nejsme nejmladší, tak... Zase. Já vím, no, je to s každým pořadem čím dál tím horší. Tak myslím, že tím můžeme vlastně jenom bezpečně uzavřít dnešní palce, protože je z toho zřejmé, že na to, aby člověk se, jako dobře, Klaus, ano, výborná jednohubka vánoční, takže to si přesně, myslím, že to přirovnání k horkému kakao z nějakého kvalitního holandského nebo belgického kaká, že to dává smysl, ale pokud to znamená, že člověk by si měl před zhlédnutím Manka podívat jednak na občana, nejdřív si přečíst, o čem vlastně občan Kane je, jaké jsou k tomu okolnosti, k tomu se podívat na občana Kanea, pak se ještě vlastně jakoby vybavit nějakýma znalostma Hollywoodu té doby a pak se teprve podívat na Manka, tak to je záležitost na týden, takže si myslím, že všichni máme díky vám dvěma teď co dělat v následujících dnech. Tak já jdu hledat sáňky. Ježíš, to byl spoiler vlastně. Tam to se jde pojmenovat sáňky. Ano. Tak jo, tak díky moc a příští týden zase. Ahoj. Ahoj.